Velké objevy často provází náhoda, ale i výjimeční jedinci. Potvrzuje to příběh nalezení prvního naftového ložiska ve Vídeňské pánvi, oblasti, která je 7. největším nalezištěm tohoto typu na světě. Jako první využíval zdejší plyn kovář Jan Medlen. Byl to možná podivín, ale nebyl hloupý. Bydlel ve Kbelích na slovenské straně hranic a chtěl odvodnit své pozemky. Tak když je odvodňoval, tak si všiml, že ze země vyvírá plyn a vyvíralo hodně. Tak si postavil z cihel plynovod do svého domku, který tam měl, ohlásil to řádně a oni ho považovali za blázna. A také v době, kdy si topil a kdy byl kovář a měl tam tu výheň a užíval ten plyn, tak všichni se dívali na něho zvláštně, že komunikuje s ďáblem a s čerty a podobně. Jeho objevu nevěnovali pozornost ani odborníci, aspoň do chvíle, než po domácku vyrobený plynovod vybuchl a Medlenův domek zhořel. Stalo se na podzim roku 1913. Už 10. ledna 1914 začala těžba. A ta těžba byla tak velká, že vlastně v začátku první světové války zásobovala tohleto ložisko z 80% celé Rakousko-Uhersko, všechny ty rafinerie. Nejen začátek těžby, ale celou její historii připomíná Muzeum naftového dobývání a geologie v Hodoníně, který je stále centrem těžařů. Pánev se ale rozkládá na mnohem větším území, od Starého Města až po Vína Neustadt. Současný výkon vrtů samozřejmě zdaleka nestačí uspokojit dnešní obrovskou spotřebu ropy. Ta těžba tam stále pokračuje a především v té rakouské části je velmi významná ta těžba. V České republice se dneska vytěží kolem 200 000 tun, což je pro spotřebu České republiky relativně málo, jsou to první procenta. Výročí letos připomíná řada akcí. Jednou z divácky nejatraktivnějších bude určitě představení o samotném Medlenovi s názvem Světlo z Haliče, které bude mít premiéru v Hodonínském sále Evropa 27. června. Slavnostní otevření nové haly prototypového centra na výrobu a zkoušení generátorů a motorů bylo naplánováno v průmyslovém areálu na Vsetínských Trávníkách ve čtvrtek 23. května. Hlavní hala má rozměry asi 60x30 metrů plus přístavba, kde je zázemí pro zkušebnu, strojovna, rozvodny plus kanceláře a sociální zařízení. Hlavní parametry haly je nosnost jeřábu 85 tun, maximální s pomocnýma zdvihama 32 tun. Nová hala, jejíž stavba včetně technologií si vyžádala investici 150 milionů korun, je rozdělena do tří částí – montáže, zkušebny a expedice. Říkáme tomu prototypový centrum, protože se tady vlastně zkouší náš nový výrobní program, což jsou synchronní generátory pro malé vodní elektrárny a co kus je prototyp, protože co elektrárna je vlastně originál. Moderní prototypové centrum umožní ve Vsetíně vyrábět elektromotory a generátory do váhy 80 tun a výkonu 20 MW. K tomu je určena i špičková technologie měření. Je kompletně implementováno do zkušebny, nemáme žádné externí přístroje, je to všechno jak kdyby v jednom balíčku, takže nám to přináší spoustu výhod při analyzování vibrací, ložisek, samostatného toho elektrického stroje. S takovým technologickým vybavením, jak máme tady, tak si myslím, že moc velkou konkurenci nemáme v tuto chvíli. Celá stavba, včetně montáže technologií, trvala 10 měsíců. Zkušební provoz zde začal od 1. ledna 2013. Přímý nárůst pracovních míst spojený s touhletou investicí byl 5 inženýrů do zkušebny, to byla úplně jasná věc, ale vlastně potažmo tím tou větší poptávkou, kdy v roce 2010 jsme dělali nějakých 280 milionů v těch generátorech pro malou vodu, tak letos to bude 400. A na příští rok máme 470, takže v podstatě to je ten samozřejmě sebou nese pracovní příležitosti a místa na všech provozech, na všech pracovištích, které tady máme. Zaměstnání by tak podle odhadu zde mohlo najít dalších 60 pracovníků. Centrum zároveň nabídne prototypové zkoušky také dalším podnikům ve střední Evropě. Loni v říjnu zahájená rekonstrukce vyhlídkového altánu na Chebském Zlatém vrchu byla dokončena. Práce přerušil v polovině listopadu brzký nástup zimy. O obnovu altánku se zasloužil nadační fond Historický Cheb. Tato vyhlídka, která poskytuje zajímavý pohled na Staré Město, má v Chebu své historické místo. Kdysi na tomto místě stávala šibenice, byl to šibeniční vrch, který potom v době, kdy vlastně hrdelní právo se přestalo takto vykonávat, tak to dostal vlastně ten krásný
tu krásnou novou roli, to znamená, že vyhlídky na Staré Město a pokud vím z historických pramenů, tak vždycky sloužila k tomu, že občané města Chebu na nedělních výletech chodili na tuto vyhlídku se právě na svoje krásné město dívat. Altánek byl v 80. letech minulého století při bouřce poškozen a postupně zanikl. Na místě zůstaly jen podstavy, mnohými byly považovány za žulové. Se pouze jenom tvářili, že to byl výborný imitát, ale jako takové, já jsem byl u toho, když se bourali, tak to byl vlastně v podstatě beton, který byl nakašírovaný, takže jako žulového tam nebylo vůbec nic. Projekt loni zesnulého architekta Vistida se držel historické podoby. Kruhový bezbariérový přístup je pozvolný a vrací místu jeho původní účel. Bílé sloupy na podstavách jsou zakončeny kruhovou střechou ve stylu lázeňských altánků. Otevření stavby za 1 720 000 korun se kromě zástupců města účastnila také členka správní rady nadačního fondu Ulrike Hart. Nadační fond historických Cheb pořádal sbírku, na ní se vybralo necelých 60 000 korun. Zbytek bylo dokryto vlastně z dotací, které nadační fond historických Cheb dostává z městského rozpočtu a vlastně toto dílo bude předáno slavnostně městu Cheb k užívání a vlastně bude zařazeno do jeho majetku. Nadační fond se v současné době zabývá dalšími projekty, jako je pohřebiště v Podhradu, židovský hřbitov v ulici Osvobození, další vyhlídková místa nebo hřbitov v Krásné Lípě u Hranic. Správně provedenou cifru při pomalé i rychlé části verbuňku, čistý zpěv a taky celkový projev hodnotila porota na regionální soutěži verbířů Uherskohradiska. Každý z 12 mladých mužů v krojích se snažil ostřílené hodnotitele přesvědčit, že právě on je nejlepší. Chlapci mají možnost improvizace a to je právě na tom verbuňku velmi zajímavé, že skutečně můžou přijít s ciframa různě nakombinovat, bude samozřejmě záležet i na jejich tanečních projevů, pěvecké dovednosti. A celkově takový ten dojem, ten si myslím, že je velmi důležitý, když člověk neumí ani přesně popsat, v čem je ten chlapec dobrý nebo špatný. Regionální kolo ve Společenském a kulturním centru ve Starém Městě zahájilo vystoupení domácího souboru Dolina a po něm zahřívací kolečko, ve kterém se divákům představili všichni verbíři. Podobně jako na soutěžích v dalších místech Slovácka šlo hlavně o postup do celostátního finále, které se uskuteční v rámci programu Mezinárodního festivalu ve Strážnici. Mezi porotci i pořadateli bylo několik tanečníků, kteří právě na těchto folklorních slavnostech excelovali, například Erik Feldwabel nebo starosta a v tomto případě i moderátor Josef Bazala. Ta soutěž je takovým způsobem postavená, že vítěz toho regionálního kola postupuje přímo do finále strážnické soutěže a dalších 5 chlapců, to znamená 2. až 6. místo, tito chlapci postupují, mají právo postoupit do předkola strážnického finále, které se koná dopoledne. Přímý postup do finále a titul nejlepšího verbíře Uherskohradiska si vybojoval člen souboru Dolina Aleš Rada z Mařatic. Strážnické semifinále si pak můžou vyzkoušet i další. Vítěz divácké soutěže Ondřej Bazala, Antonín Žmola z Kněžpole, František Silný z Huštěnovic, Ondřej Nevařil z Velehradu a Petr Pěcha z Kunovic. Turnajem v Rožnově začala letní Yonex Bauer Baby Tennis Tour pořádaná tenisovým klubem Radegast. I když jeho termín kolidoval se soutěžemi týmů, sešlo se na něm 24 mladých hráčů a hráček nejen z České republiky, ale také z Polska a Slovenska. Baby tenis pro děti do 9 let se hraje nejprve ve skupinách, z nichž ti nejlepší postoupí do čtvrtfinále. Do něj se probojovaly i rožnovské tenistky Tereza Křenková a Kamila Slováčková. Bílé čepice hrající Křenková turnajová dvojka v tomto utkání vzdorovala nasazené jedničce Karolině Šaškové ze Slovenska. Bylo to vlastně předčasné finále. Obě hráčky se tahaly o každý míč a o výsledku vyrovnaného dramatického utkání rozhodl až tiebreak. V něm byla slovenská hráčka lepší a nakonec také celý turnaj vyhrála. Ve čtvrtfinále skončila i cesta Kamily Slováčkové. Její soupeřka byla Klára Kajabová ze Vsetína v černé čepici. Ta ji porazila a postoupila do semifinále. Tam ale prohrála a na turnaji obsadila 4. místo. Vítězem turnaje chlapců se stal rožnovský odchovanec Hinek Bartoň, který nyní hájí barvy Prostějova. Šestidílná Yonex Bauer Baby Tennis Tour pokračuje 13. července 2. turnajem, tentokrát ve Vsetíně.
Přestože se v den konání 6. ročníku cyklistického závodu Bike Marathon v Ústí nad Orlicí a jeho okolí střídal déšť se sluncem, závodníky počasí od účasti neodradilo. Na start v areálu letiště, který byl zároveň cílem závodu, se chystal rekordní počet jezdců. To je tratí 55 km, že tam je 204 účastníků, což je prostě rekord a to jsme nikdy neměli. A na tém hobby jízdě je dalších 40, to znamená, jestli málem 250 účastníků. Závodníci se vydali zdolávat trať vedenou po lesních a polních cestách. Na kratší trati, jejíž okruh měřil 22 km, museli jezdci zdolat převýšení přibližně 400 metrů. Účastníci hlavního závodu se popasovali s převýšením cirka 1000 metrů. Mimo výstupů čekala na trati ještě jedna nepříjemnost. Co nás teda mrzí, že nám někdo ráno přeznačil kus trati, opravdu nechápeme, jak to někdo může udělat. O celkovém vítězi se rozhodovalo ve stoupání zhruba 15 km před cílem. Tam svou příležitost vycítil Pavel Skalický. Schovat si všechny síly na výjezd na Horákovu kapli, protože tam se to rozhoduje a tam se to rozhodlo i dneska vlastně. Já jsem pod Horákovou kapli, jsme jeli asi 4 nebo 5 a pod Horákovou kapli jsem na to vzal a nikdo se mě neudržel. Do cíle dojel jako nejrychlejší v čase 1 hodina 57 minut a obhájil tak prvenství z minulého ročníku. V tomu nezabránil ani těžký terén na trati. Já jsem teďka poslední 3 závody jel v totálním blátě, takže jsem na to docela zvyklej. Myslím si, že to nebylo zas tak hrozný, až na pár pasáží, kde jako jsem ty kaluže radši objel. V těsném souboji o druhé místo byl úspěšnější Roman Šťastný z týmu Rock Machine Cyclomax Hradec Králové před Davidem Knížetem z cyklotýmu Jindřichův Hradec. Nejlepší česká golfistka současnosti Klára Spilková si opět po roce zahrála ve VSC. Tentokrát o výsledky vůbec nešlo. Golf Resort Olomouc tu totiž pořádal charitativní turnaj na podporu klientů občanského sdružení Spolu a Klára se stejně jako vloni stala patronkou této záslužné akce. Ten turnaj se mi moc líbí, minulý rok jsme se to moc užili, jsou tady hrozně fajn lidi. Flighty minulý rok byly všichni skvělý, všichni jste byli nadšený a hlavně děti, který vlastně postižení děti, kteří se tady šli zahrát golf, tak už jsem s nima dneska hrála a hrozně to se potěšilo. Z minulého roku si mě pamatuju, už vůbec nebyli, tak jakoby už se tak mě nebáli. Líbilo se mi s Klárou Spilkovou, ta byla úplně báječná, že nám to naučila a dneska se mi to všechno líbilo. Jsme rádi, že znovu přijela. Klára Spilková je dnes nejlepší českou golfistkou a jednou z nejlepších v Evropě. Ukazuje to její 17. místo na Ladies European Tour v Turecku. Spilková si kromě postižených dětí zahrála i se všemi 40 účastníky turnaje. I oni se mohli aktivně zúčastnit aukce předmětů věnovaných populárními osobnostmi. Dražilo se třeba tričko od skupiny JAR, dres skokana na lyžích Romana Koudelky, paličky bubeníka skupiny Turbo. Nechyběly ani cenné propriety samotné Kláry Spilkové. Minulý rok jsem dávala čepici, letos jsem přezdala ještě hůla čepici, tak uvidíme. Tak mojí hůl, s kterou jsem odehrála hodně, tak doufám, že někomu dalšímu přinese štěstí. Nám to hodně pomůže, protože o peníze je dnes nouze, to znamená, my můžeme našim klientům, lidem s mentálním postižením nabídnout o to více aktivit. Dobročinný turnaj se neminul účinkem. Na startovném a v dražbě se pro občanské sdružení Spolu vybralo dohromady 85 000 korun.